Vedle dětí, samotářů a osamělců chystáte taky dokument, o kterém se dá říct, že bude historický. Bude se týkat únosu letadla z Československa do Spolkové republiky Německo v roce 1972 a těch účastníků, kteří u toho tenkrát byli. Co vás na tomhle příběhu táhne? S tím příběhem za mnou přišel vlastně autor tohoto námětu, Petr Vrána. A ten Petr vlastně zatím udělal všechnu práci sám. Snažil opravdu důkladně prozkoumat celý ten materiál. Úplně až detektivně, až bych řekla s takovou jako buldočí zarputilostí, prošel veškeré archivy, soudní spisy, několik let sbíral materiál takovým opravdu nejpečlivějším způsobem, až vlastně zjistil, má rekonstrukce toho, jak to vlastně tenkrát bylo s tím únosem toho letadla a vlastně proč i byli ti lidé souzeni za vraždu, jaký zájem byl na německé straně, jaký zájem byl na české straně, proč vlastně spolupracovala západní mocnost nebo justice západu s komunistickou justicí východu. Vlastně těch otázek, které už dokázal zodpovědět strašně zajímavým způsobem. Je teda celá řada. A vlastně, když mi začal vyprávět ten příběh a ukazoval ty materiály a tak dále, tak si myslím, že jde o úžasný příběh o tématu vlastně svobody, o hranicích svobody a svévole, o hranicích zodpovědnosti, kam až svoboda sahá, kde, co si můžu dovolit, co si nemůžu dovolit, kam mě vlastně svědomí velí jít. Takový opravdu jako polemický dokument, který má strhující příběh a nastoluje strašně moc zajímavých otázek. Ten film bude mít dvě roviny. Jedna rovina bude ten samotný příběh těch únosců a druhá rovina bude vlastně rovina obhájce a to je právě ten pan Petr Vrána, pan profesor Vrána, který vlastně takovým až jakoby detektivním způsobem pátrá po tomto příběhu a vlastně hledá tu pravdu a nějakým způsobem ji interpretuje a on je skutečně obhájcem těchto lidí. Já bych se chtěla udržet v té dokumentaristické jakoby méně jednostranné pozici a spíš bych chtěla nastolovat právě tyhle ty nejrůznější otázky, polemiky a podobně. Takže obhajoba tam bude, ale nebude to autorská obhajoba moje.